Tak přátelé, tohle je úplně první video na tomhle kanále. To jsem zvědavý, jak to dopadne. Jdem na to. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Tak o co tady jde? Proč by někdo v roce 2019 zakládal YouTubeový kanál? A zvlášť někdo, komu je přes 30, nehraje Fortnite, nedělá beauty blog, nedělá pranky a ještě si vybere takový téma, jako je Bitcoin. Bitcoin, který před rokem stál 20 000 dolarů, čili bezmála asi 500 000 korun a pak se sesypal někam na 3 000 dolarů, čili to byl podvod, ne? Nebo bublina, nebo pyramida, je jako konec. Zajímá to ještě někoho? Je ten Bitcoin něčemu? No, napřed tomu YouTube, jo? Já si myslím, že YouTube dospěl do nějaké fáze, řekněme nějaké adolescence, kdy už tam může vznikat i jiný obsah. A když říkám jiný, tak nemyslím lepší nebo horší, říkám prostě jiný. A já jsem se inspiroval takovýma kanálama, jako je Petr Mára, nebo Standa Show, nebo Patrik Kořenář, nebo Naprosto retardovaný. To jsou všechno lidi, kteří prostě dělají už trošku, řekněme, dospělejší obsah. A proč bych se chtěl já věnovat Bitcoinu, je ten důvod, že já si myslím, že Bitcoin je naprostej fenomén, ekonomický, společenský, a že je to něco, co už nezmizí, co už tady s náma zůstane, že je to tak revoluční technologie, že už se prostě Bitcoinu a jiných kryptoměn nezbavíme. A víte, já myslím, že Bitcoin potřebuje hlavně osvětu. Osvětu, edukaci a informace. A těch informací je dneska už docela dost, akorát, že většina z nich je v angličtině. A já chápu, že ta angličtina může být pro spoustu lidí problém. A proto jsem se rozhodl tenhle ten kanál dělat v češtině. A té osvětě v češtině se dneska už věnuje docela dost lidí. Dominik Stroukal, Karel Filner a celý tým kolem Paralelní polis. A všem těmhletem lidem patří obrovský poděkování. A já rozhodně nechci těmhletem lidem nějakým způsobem konkurovat. Já bych možná to, co oni dělají, chtěl doplnit. Chtěl bych to doplnit o YouTubeový kanál, o Bitcoinový kanál. Nepřepínejte kanela! Ty kanály na YouTube jsou, ale buď jsou teda v angličtině nebo v nějakým jiným jazyku, a nebo když jsou v češtině a ve slovenštině, tak hlavně řeší ten cenový vývoj, ty grafy, technickou analýzu, a to já tady možná budu dělat taky, ale asi ne v takové míře. Já bych se chtěl ale víc věnovat skutečně tomu fundamentu, to, proč jsou ty kryptoměny zajímavé, z toho ekonomického pohledu, z toho společenského pohledu, z toho technologického pohledu. Já ani nechci dělat tohleto video, to úvodní, nějaký zbytečně dlouhý. Já vám chci vlastně jenom říct, proč tady jsem. Jsem tady proto, že si myslím, že Bitcoin si zaslouží na té české YouTubeové scéně zastoupení. A to z toho důvodu, že je to podle mě prostě revoluční technologie a nemá svůj hlas, nemá svůj ksicht na YouTube. A když mi to dovolíte, tak já bych možná zkusil být tím ksichtem. Nevím, jestli je to pro vás dobře nebo špatně, ale vybírat si moc nemůžete, protože těch kanálů o kryptoměnách na českém YouTube moc není. Já myslím, že na to úvodní video by to stačilo, asi chápete, o co mi jde. A jestli chcete, tak tu YouTubeovou cestu prostě můžete zkusit jít se mnou. Já tady s tím natáčením sám sebe na YouTube mám pramálo zkušeností, takže už to točím asi po 50. Takže jestli se vám to aspoň trochu líbilo, tak dejte like, dejte odběr. And make sure to leave a like and subscribe. Vedle toho ještě ten zvoneček, který vás upozorní, když vydám nový video, což bych chtěl dělat plus minus pravidelně. A já si myslím, že na to úvodní video to dopadlo docela dobře, ne? Takže přátelé, mějte se hezky a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.